se ve škole jinak? Dobrý. Dobrý. Učíš se dobře? Dobře, jo, jsem slyšela. Jsi šikovná. A co se ti ve škole nejvíc líbí? Tělocvik. Tělocvik, jo. A co z tělocviku? Z tělocviku, protože nemusím cvičit. Jo, ne, proto se ti líbí. Ty jsi šikulka chytrá, viď? A co ty bys chtěla dělat, až budeš velká? Zvěrolékařka. Zvěrolékařka, to je super. By jsi se starala o ty zvířátka, ve? A ty jich máš spoustu, co jsi říkala, že? Máš ráda všechny zvířátka, co máš? A máš doma pejsky? A kolik? Dva. Dva, a jak se jmenují? Ševinka a Niky. Jo, a jak jsou veliký? Co to je za rasu? Pitbull. Dva pitbuly, jo, ty jo. Tak ty ti musí hlídat pěkně, veď? A jsou hodný? Jo. Pitbuly, těch bych se bála. A želvy, ty si říkáš, máš želvy. A jak jsou starý ty želvy? No, tak jedna je menší a no. Jedna je velká hodně. Jo. A jak je veliká, jako takhle nebo ještě větší? Takhle. Ty jo, pořádná želva. A co ta jí? Ta jí listy, věď, normálně, ne? Babičkový, babičkový, dá babičky maso. Normální maso. To je masožravá želva. Fakt. Tak ty jo, a co ještě tam máte se zvířat? Rybičky si říkala. Rybičky. A ty jsou v jezírku?